této ženy. A manžel řekl, já to prase zabiju. Zbraň mám. Náboje ne. A teď úplně zamotat hlavou těm divákům. Ukázalo se, že se jednalo o stejný typ zbraně, vytištěné na 3D tiskárně, která figurovala v záležitosti vystřílení Vysokého učení technického v Brně. Umíš si to představit, tohleto sfilmovat? A Jako ještě bych tam dodala. To je námět jako kráva. Tato 3D tiskárna byla zakoupena ve firmě Karla Mrtkvičky. Jo. který po neúspěšném pokusu o sebevraždu z důvodu, že Pajka přibrala a Martinka z Hloubětína stále odmítá. A bez zubce narostly zuby. Zatímco Pavlína z Černého mostu zdražila průměrnou cenu za kompletní služby 350 na 375 korun. Plus venčení psa. Který je sešitý ze 2 půlek, protože Karel rozpůlil psa. Stejně jako rozpůlil psa Martince, kterého mimochodem Martinka ani nemá. No, on už si vlastně pomotal tenkrát tento příběh, co krvácel a chtěl rozsvědčit to psa už s příběhem tady. No jasně, obě 2 holky, no. Jasně. Je zajímavý, že on tohleto vyprávěl potom týhletý Pavlíně a tahleta Pavlína podle toho, co jsem teda slyšel od ní, jak byli u nás, jako proto má nějaký pochopení a má pro toho Karla pochopení z nějakého jako vyššího principu. Ty patrně řekne, že tam hrajou roli ty peníze. Určitě ano, ale cítil jsem tam stejně jakoby nějaký náznak, že k tomu Karlovi má nějaký jako sympatie nebo pochopení minimálně jako i z jiných důvodů, než to, že jí zaplatí nějaký peníze, že jo, který já osobně na to. Osobně si vůbec nemyslím, že z Karla má těch peněz tolik, aby musela lhát v tom. Tak, to si taky myslím. Jako nemyslím. Ano. Nemyslím si, že její vztah je pouze o tom, že jí Karel zaplatí za to, že ho do ní strčí. A on je škrt mimořádnej, Carlos, takže. Protože já si myslím, že ona z toho má nějaký jiný jakoby užitek svůj vlastní, že si fakt třeba rozumějí. Je to pravděpodobné. Jo, že třeba jako fakt jsou oba dva jakoby na úrovni těch psychopatů. Ano, protože minimálně ona říkala, že mimochodem mluvila o nějakým jakoby starším pánovi, který ho vykreslovala hezky, ale podle všeho, jako bych to řekl, v tom Karlovi opravdu našla jako magora, který ho nezná. A našla se v něm, jakoby, že já jsem tohleto vlastně taky. Částečně. Ale třeba, když to tak vemeš, tak to může být i ty vole, já jsem se v tom ztratila. Já už nevím, co jsem chtěla říct. No, ne, jakoby ta motivace té Pavlíny, že jo, jaká může být vůči tomu Karlovi. No, protože mně třeba přijde, že určitý lidi mají takovou divnost, že si k sobě hledají stejně divnýho, aby si nepřipadali divný sami. Ale to jsme třeba případ my 2, jo. A hlavně ono, jakoby dlouhodobý vztah, divný a nedivný, tak prostě dojde logicky k tomu, že ty lidi mají jiný priority, mají jiný požadavky, že jo. Ale třeba jako tím, jak já tě nesrovnávám s nikým, jo. To vůbec ne. To už mám dávno jako vyřešený, jo. Ale jako člověk, jo, já tě mám ráda, já bych s tebou chtěla jednou být, jo. Jako když to vemu čistě takhle. Ale pak když vidím, jakoby tu druhou stránku věci, že tento vztah se bude už jenom zhoršovat,
tak mě strašně děsí to, že když jakoby nemáš slova nějakýho jako, já nechci říct útěchy, když nemáš jakoby nějaký slova pochopení a nějaký jakoby soucítění jakoby fyzický, že to tam třeba za těch 10 let ani nemůže být, že jo? Když to tam není teď pomalu. No, ty vyhlídky jsou velice nedobrý. To si budeme povídat. Že ve finále jako fakt zůstaneme s těma našima protějškama už jenom z toho důvodu, že jsme si na to zvykli a víceméně nám to vyhovuje. Za 10 let pojedeme tímhletím křápem, co stojí za náma, na stejné místo, jenom s tím rozdílem, že s náma ještě pojedou naši odrostlí haranti, případně se jima protějškama. Já si myslím, že... Já si myslím, já že nebudu spát s dalšíma 8 lidma v tomhle karavanu. Si pojedou si svým autem, přispějí si ve stanu, protože budou mladí. Takže rozhodně do našeho obytňáku nepůjdou. Náš obytňák bude pouze náš. Dobře. Žádná... Maximálně, kdyby měli vnouče. Hele, maximálně, kdyby měli vnouče. Tak ho vezmeme do obytňáku. Vezmeme haranta malýho do obytňáku, 1, 2, ale jako zase v klidu. Nebudeme to přehánět. Nebudeme to přehánět, ani za kokot, ty vole, ať si koupí svůj obytňák za první. Si představit, že ty naši děti jsou 2 a 2, že jo? No. 4 holky. Jo? Holky, jo. A teď si vem, uhled zůstávají ty děti. Třeba každá 3 ty děti. No, to optimistický, ale... Dobře, tak 2. No, řekněme, no. To je ale strašný. To jako pořiď větší auto. Já mám jako obavy z toho, že Anetka se bude dlouho hledat. A Anetka je na 100% bisexuální a myslím si, že bude dlouho jako lavírovat, jak vůbec s dětma. Ona dost často jako mluví o tom, že by si děti chtěla adoptovat. Má jakoby hodně takový sklony jako pomáhat druhým. A ten příkladem je ta Vaneska, jo. No, tam jako vykrystalizuje dříve či později problém, protože Anetka do té Vanesky je zamilovaná a Vaneska je pravděpodobně heterosexuální. Což nevím, to si musí vyřešit oni. Nicméně, teď úplně nevím, proč to říkám. A není to, že tam vidíš něco, co jako není? Je to možný. Určitě. Minimálně Luboš by řekl, že to není vyloučený. No ne, Jindřiško, tohle se prostě vyřeší samo. Jo? V každém případě do našeho harantu do našeho karavanu žádný haranti nepolezou. A zbytek mám u piči. Ale já si myslím, že je hezký to, že naši smradi nás mají rádi. Upřímně mě překvapila Anetka, že chtěla jíst. Já jsem jí všechno jako řekl, situace je taková, jdu s Jindřiškou, jde s náma Sofinka, tomhleto, co bude v pátek, co bude v sobotu, že bude bitka s Vojtou, to úplně nevěděla. To nevěděla ani Vojta. To by mě mohl vyčíst, jako. Že kdyby to býval věděl, že to takhle dopadne, že by nejezdil. Přesně, protože jeho plán přece byl, že si vyčistí hlavu. A vrátí se úplně vyklidněnej, celý okolí, celý svět zajistí jeho vyklidnění. Hele, ale tak třeba jako ten plán měl být ten, že kdyby se opravdu jako hodně uškrtil, takže by tu hlavu měl chvíli čistou. No, tohle by špatný. A řekneš mu to ty, já mu to říkat nebudu. A ty chceš, abych byla v komatu, nebo co? Ne, já se nebojím, že mě zabije. Já se bojím toho, že mě počmárá barák třeba. To je moc jiný. To je pravda. Fakt, že on by musel koupit sprej, ty vole. A hlavně on by došel k tomu baráku a on by zapomněl, jako, co tam chtěl našmárat, nebo jako, proč tam vůbec je. Dobře, vzdal by to v půli cesty. No, to je jedno.
Já jsem zjistila, že jsem člověk, který vlastně je sadista. Já taky. Ale počkej, Já jsem ti to škodolibej. povím. Strašně Ne, to jsem já škodolibej. to já nejsem, já nemám ráda, když jakoby je někdo ztrapňovaný a někdo postavený jakoby do nějaký nekomfortní, prostě ne, úmyslně ne, a ani se nedívám na takový filmy, ale pořady, kde ty lidi jsou ztrapňovaný. Jsou Japonci, ty úplně milují ztrapňování lidí. Fakt se mi to hrozně příčí, No. jako to je fakt věc, kterou nemůžu ani vidět, když se lidi, a i mý děti třeba, jak jsou, jako když byli malí a úplně očividně to bylo už trapný, co dělali. Je to Tak silný já už kafe, jsem je no. musela jakoby vytáhnout a prostě a už jakoby fakt jako i s tím, že jsem jim tu ruku držela fakt jako hodně a říct jim uklidni se, už je to trapný. Jo, že prostě není mi to příjemný, ale to jsem chtěla říct, že jsem sadista, že já jsem jakoby se rozhodla, že tě utírám fakt. Jindřiško, mě to nepřekvapuje, protože já to vím. Já ti vrátím všechny mé příkoří. V pořádku, já to vím. Ty nejsi žena, která by nevracela údery. A já si počkám. Jo, ty myslíš, že jsem blbý, že to nevím, jak taktizuješ, máš na to plný právo. A vůbec jako to se mnou nehlo, protože to vím, že jedna z motivací, proč máme spolu vztah z tvojí strany, je ta, že na mě můžeš dělat různé experimenty a že mě utíráš, že mě opravdu jako dostaneš do toho hrobu. A máš ty otěže jako ty otěže jsou ve tvých rukou. Teď jsem se o tom s někým bavil nedávno, nevím s kým, nevím kdy, nevím kde. Sorry, zapomněl jsem, bylo to nejspíš na letišti. A bylo to s Tomášem Brofeldem, vys naše kotě od míny u nich, kotě ztracený pápa. Dětem jsem to nakonec řekl po nějaký době, protože on to u mě prokecnul. A jejich kotě námi hlídaný po té době, co byly na Novém Zélandu, a kotě u nás zůstalí následně. Tak jsme se bavili jakoby o úloze ženy, jo, jako o tom, jako co opravdu, když to vezme do toho důsledku, z pohledu muže, co žena přináší muži. A ne jako na takový jako logický, jasný úrovni, jakože bez ženy nejsou děti. Ale žena opravdu, to není klišé, je tím krkem, žena je tím člověkem v domácnosti, tím člověkem v partnerství, tím člověkem ve výchově, který udává jakoby ten rytmus, který je tím rozhodujícím člověkem, který určuje, zda ten vztah bude dobrý nebo špatný, zda v tom manželství bude spokojenost nebo nebude. Ten muž to může posrat, samozřejmě, ale ten start a ten začátek a vůbec jakoby to fungování, tak udává ta žena. Samozřejmě, kdyby to poslouchal Mrkev, je možný, že to uslyší, tak by do toho různě házel vidle a vytahoval by nějaký případy. Já nevím. My jsme se bavili o tom, vymýšleli jsme ten scénář vlastně na ten dnešek a na tu situaci. Dnešní hroty na letišti. Ty oživuješ Vojtu, děje se tohle, jsi v novinách a pak to máme po 10 letech. Složili se na tebe kolegy, počkej, to bylo o tom, blablabla. že tě utírám. Tak, ano. Je to tak, no. A ten scénář toho, jako po 10 letech té situace, ten byl zajímavý a hezký bylo jako to, že a máme zde oba aktéry, máme zde Vojtu Koláře, máme zde Ivana Blažka a co vy na to, kluci? A Ivan.
My méně není A. Kdybyste to nevěděli, tak mé méně není A. Není A. Ale co A? Ale není tam ani B. Ano, Ano, pane Blažek. ale jestli tam je taky fakt schovaný. No a Tyhle počkej, ale my jsme si měli dát v něčem soutěž a teď zase nevím v čem. Ty si řekl... no ne, v té argumentaci, ale jak to chceš rozsoudit? Já si myslím, že argumentuju dobře. A nezlob se na mě. my jsme se ještě ty- nedostali k tomu vlastně. No my jsme Já si... jsem ti řekla, že dneska si vyříkáme to Polsko. Ano. Tím jsme A začali. skončili jsme Pak jsme se dostali... konstruktivní teorie o tom, jak to dopadne za 10 let. Tak, no ale podle mě tam byl nějaký jako prvotní spor o tom, kdo z nás lepší argumentuje. A ty si Ne, řekla, ale já že jsem ti argumentuješ řekla. líp. A já si myslím, že argumentujeme stejně a logicky. Ano, Fakt si to myslím. ale ty mé argumenty neposloucháš. Ty si je nebereš vůbec k srdci. A já ti řekla, že jsi mě fakt nasral tím, co jsi řekl v tom Polsku. A ty jsi mi Jasně. řekl, že jsi mi to nevyčet, protože Ano. žitka vole Ano. znamená, že vyčítám něco, co mi Co